Poslední týdny se rozvířila situace kolem fungování kralupského hokejového klubu. Zejména hokejová veřejnost napjatě sleduje jednání mezi vedením hokejového klubu a vedením zimního stadionu potažmo kralupskou radnicí. V jaké fázi jsou hokejová rokování, jsme se doptali na městském úřadě. Město nabídlo hokejovému klubu smlouvu na pronájem ledové plochy na zimním stadionu. Samozřejmě, že v současné době již to nejde tak jako v dřívějších letech, aby bylo všechno zadarmo, protože oproti jiným sportům hokejový klub byl zvýhodněn částkou zhruba 1 000 000 korun ročně, když měl všechny ledy zadarmo. Takže tentokrát jsme po hokejovém klubu chtěli, aby platil náklady za energie spotřebované na ledové ploše. Všechno ostatní, to znamená šatny, sprchy, ostatní prostory zimního stadionu byly nabídnuty za pronájem za korunu ročně. Nákladovost na hodinu ledu je 1 000 korun. Tato cena byla oznámena vedení hokejového klubu již v průběhu začátku srpna a od té doby se dohadujeme na smlouvě, jestli ji uzavřeme nebo ne. Hokejový klub má samozřejmě zvýšené náklady, s kterými nepočítal, to my chápeme, proto jsme ji nabídli, že je možnost požádat sportovní komisi o dotaci na energie ve výši 150 korun na hodinu a dále samozřejmě hokejový klub si může požádat město o jakousi dotaci na sportovní činnost z toho klubu. Protože město je prakticky majoritním sponzorem hokejového klubu, vyžádalo si jeho rozpočet a hráčskou soupisku. V příjmové části kalkuluje HK pouze z příspěvky od hráčů a dotací od města, což nepokryje náklady klubu. K podpisu smlouvy o pronájmu ledové plochy tedy prozatím nedošlo. Další informace, případně vyjádření hokejového klubu, vám přineseme v příštím zpravodajství.